Konec druhé světové války si připomněli v královském městě Žatec pomocí dvou pietních aktů, a to za účasti různých organizací a spolků, ale i místních a regionálních politiků, včetně návštěvy hejtmana Ústeckého kraje pana Jana Schillera. Jako první proběhla vzpomínková akce na žateckém hřbitově. Dobrý den, vážení přítomní, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítala na pietním aktu, který připravilo město Žatec ve spolupráci s vojenskou posádkou Žatec u příležitosti 78. výročí osvobození Československa od fašismu. Uctění památky bude zahájeno starostou města, inženýrem Radimem Leiblem. Nacházíme se v místech, kde tragický rok 1938 vyňal Žatec z hranice Československé republiky. Od podepsání Mnichovské smlouvy do 15. března 1939 už území, kde žijeme, náleželo k Německé třetí říši. V březnu tohoto roku jsme pak vzpomněli i smutné 84. výročí zániku republiky a vyhlášení protektorátu 15. března 1939, kdy pak následovalo jedno z nejtemnějších období našich národních dějin. Druhá světová válka byla největším a nejstrašnějším válečným konfliktem, který lidstvo doposud prožilo, a svým rozsahem, nasazením a počtem obětí, kde každý jediný lidský život zmařený válkou a je důvodem ke smutku, lítosti a zamyšlení. Je to hrozně důležité, protože jsme zjistili, že mladá generace už nemá přehled o tom, co vybojovávali, jak vybojovávali naši předkové, a že když se stalo, že chlapec na střední škole při jako téhleté látce probírané začal si z toho dělat legrácky, tak je potřeba prostě nové generace s tím seznamovat, a zvlášť teď, když máme tak blízko válku na Ukrajině. Třeba kraj podporuje památníky, těch památníků máte v kraji určitě mnoho. Máme mnoho a podporujeme všechny, nejenom památníky, ale i památky jako takové, a vůbec neřešíme, jestli je církevní nebo není církevní, nebo kdo jí má v državě, dá se říct, ale podporujeme všechny a ty památníky tady musí zůstat. Poté se všichni přesunuli do centra města k památníku na Kruhovém náměstí, kde proběhla další část této vzpomínkové akce. Vážení přítomní, dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítala na druhé části pietního aktu u příležitosti 78. výročí osvobození Československa od fašismu. Říci, město Žatec podporuje všechny pietní akty i samozřejmě památníky, co dodat na stranu města? Město s námi úžasně spolupracuje už roky, vždycky nás zvou na tyhle ty akce a i nám vlastně nás finančně podporujou. Věnce byly tento den také položeny u nedalekého památníku prezidenta Eduarda Beneše.